to bylo tak, že vlastně ta zkušenost s rozhlasem byla v něčem odstrašující a proto jsem se rozhodla psát prózu, protože tam si to každý při té četbě režíruje tu četbu sám. Tak jsem si řekla, že vlastně se vyhnu té režii a dramaturgii a těm hereckým výkonům. Tím nechci říct, že všechny herecké výkony a režie a dramaturgie mých her v rozhlase byly hrozné, ale některé byly poněkud smutné. No to, co řekla Tereza, s tím souzním. Já jsem ale pracovala ve zpravodajství a ještě v angličtině, takže pro mě tamto, ta svěrací kazajka, nebyly ti dramaturgové a ty herecké výkony, ale šibeniční lhůty, krátké rozsahy, tematika, kterou si nevybíráš, kterou vybírá editor, a i ten vyvážený styl bez emocí, veřejnoprávní vlastně, no a plus ten cizí jazyk. Takže pro mě přechod k psaní vlastních textů byl jako když ti narostou křídla, najednou můžeš prostě ta bezbřehá svoboda, nikdo ti neříká, co máš psát, jak máš psát, a ještě cizím jazykem. Vlastně pro mě při psaní vlastně prózy rozhlasových her, ale i při překladu je ten redaktor naprosto zásadní a považuji vlastně to za hrozně důležitou věc, která vlastně z té věci může fakt vytesat ten diamant, ale já to se svým textem teda neumím. Myslím si, že tam je určitá hranice, kam člověk dojde a pak už prostě vidí tlustý odstavec, ale neví, kde by se to vlastně dalo seknout. A když se to někde dobře sekne, tak ten odstavec může být najednou dobrý, ale musí to někdo umět seknout. A já jsem se třeba tohle hrozně bála, proto jsem hrozně dlouho otálela s tím, kdy už to vlastně je v tom stádiu, že to má někdo jiný sekat, a pořád jsem sekala sama. A pak tam docházelo k tomu, že jsem si říkala, tak tady už asi sekáš moc, tady zase málo, a pak už to bylo takový, že už se v tom vlastně člověk ztrácí, takže tam si myslím, že už má přijít ten někdo jiný. Já jak jsem zvyklá psát na rozsah, tak vím, že sekat se dá vždycky a vždycky je to lepší. Zároveň mám i tu školu z toho překladu, jako stejně jako Tereza, a i se svými vlastními překlady pracuji spíš jako redaktorka než jako překladatelka, protože jsem z toho tábora, který nenapadají ta geniální řešení hned. Já ty překlady musím vysedět, vlastně vyredaktorovat si je, jo? Že tak já vytvořím nějaký hrubý text a pak nad ním sedím a koukám na něj očima redaktora a přijím ho. Takže já jsem sama sobě prostě bachařkou a redaktorkou a myslím si, že odevzdávám relativně čisté texty jakékoliv, jak překlady, tak publicistiku, tak prózu. Takže jako myslím si, že nepřidělávám práci redaktorovi. Tak je to dream, ne? Nevím, co je tady většího, jako to je samozřejmě super, ale zase je to jenom ego, tak to taky časem přijde. Já jsem si spíš říkala, já jsem prostě tady ten blázen, co si říká, jako který ty knížky se tam vlastně neobjeví a jak to všechno funguje a hned začnu přemýšlet nad tím literárním provozem. Takže u mě to bylo jakože super a zároveň mně třeba i došly asi dva maily, jakože gratuluju, ale já jsem se tam neobjevil, těch nominacích neobjevila. Tak to mně přišlo vlastně divný na to nějak reagovat, ale zároveň ten svět nějak funguje a někde se ty knížky prostě uplacírujou, někde ne, někdo zase dostane něco jiného. Samozřejmě, ale není to jako záhodno přeceňovat, protože já nevím, jaký poměr ten hlasů byl, to mohlo být o jeden hlas, že to není nic objektivního, to je nějaký součet pěti subjektivních
názorů 5 lidí, kteří se proměňují každý rok, takže ta cena je velmi, velmi jako vrtkavá záležitost. Já jsem nepočítala ani z nominací, protože ze svých zkušeností, z toho, co se u nás oceňuje kriticky, anebo i cenami, tak mě do toho moje knížka vůbec nezapadala tónem. Protože, jak říká Eva Klíčová, že česká, současná česká proza, jako když se vstoupí do temného a studeného sklepa, tak většinou vyhrávají knihy ze studeného a temného sklepa a moje... Příklady. moje kniha je z prosluněného podkroví. A, takže to bylo pro mě velký šok a pak ta cena samotná, potom to je samozřejmě radost. A to, že to pro mnoho lidí je taková zkratka, pro lidi, kteří se třeba neorientují, nesledují ten trh průběžně, tak pro ně je to nějaký návod, tak samozřejmě já z toho těžím, z tohohle toho své zkratky. No, takže přede mnou kráčí ten věcný štít a já nemusím někde nikomu už vysvětlovat, kdo jsem, protože si to někde přečetli. Takže to je samozřejmě skvělé.